Čauko, suchozemci, já nechci, abyste si mysleli, že to jediné, co mě v životě naplňuje, je nakupování. Ale ono to tak je, tak se pojďme podívat, co jsem byla nakoupit dneska. Naše ekologická taška se styčem. Já mám i plnou kabelku. Tak nejdřív si ty klumpy pojďme vytáhat z mý kabelky. Jako první vám ukážu pásek, který jsem se koupila, který už jsem měla na sobě, ale pak jsem ho sundala. A vypadá takhle. Je ze Sinsay, stál asi nějakých 65 nebo 69 korun. A hodí se mi těmhle šatům, který jsem se koupila. Protože oni jsou o nějaký to číslo větší. Ale když se k ním dá pásek, tak to vypadá tak hezky pod kasaně a je to dobrý. Další věc ze Sinsay byla tahle ta úžasná třpitivá věc, až ji najdu. Tak, další věc ze Sinsay byl tenhle ten body mist. Je to tělová mlha, ale s oranžovými třpitkama. A pro mě jako pro mořskou panu se to strašně hodí. Ono to i voní, takže vy budete vonět a budete se i třpitit. Takže něco úžasného. A stálo to 89. Wow, ale to jsem objevila v Sinsay. Celou mořskou kolekci. Je tady třeba tenhle ten Pearl Shine. Pak tyhle ty nátěrky na hubu. Oh yeah. Lowliner. Tady takový předražený set, kde máte jednu rtinku a tušku. Pak jsem byla v New Yorku, protože tam mají slevy. A tam jsem koupila tuhle tu nádheru. Vypadá to jako šaty, já jsem si myslela, že jsou to šaty. Já jsem si to navlíkala a strčila do toho nohy a pak jsem si říkala, a co je tady ta část, tady ještě mi něco vlaje. No a on je to overall. Tady můžete vidět nohy. Já vám sem hodím fotku, jak v tom vypadám, já jsem si to zkoušela. A ono to vypadá, že to je hodně krátký, ale jak ono to, tam vlastně nevidíte mezi nohy, ono to tam je tak udělané, že prostě to je jak takový šortky, takže bych řekla, že to je safe, takže dobrý. Líbí se mi to, sluší mi to, ta světla mě tak hezky zvýrazňuje a řekla bych, že fajn, má to takový hezký masivní pásek a já mám ráda pásky, ale na to. A tyhle šaty stály ve výprodeji 279 korun. A bez výprodeje by stály 699. Pak byly ještě v akci za 649, no a teď je mám za 279. Ale vím, že až přejedu do Mostu, tak za nějaký měsíc je najdu za 69 korun, protože to už se mi taky párkrát stalo. Koupila jsem si něco za 200 něco, byla jsem úplně mega šťastná a pak jsem to viděla v tom totálním výprodeji za pár korun. Stane se. Ale naopak, Nikimu jsem koupila tričko za nějakých 29 minulej rok a letos to vrátil normálně do prodeje a stálo to několik stovek a já úplně, jo takhle, takže takhle lidičky. Teď jsem tím páskem skoro rozbila okno, ale v poho. Pak jsem byla v DMku, protože jsem mi udělala na ksichtě jebák a jelikož jsem nalíčená a chtěla jsem vypadat pěkně, tak jsem se tam šla přemaskovat vzorkama. A koupila jsem tam něco pejsků. Tady Griffinovi jsem koupila tyhle ty basic tyčinky, který stojí asi nějakých 27 korun. A můj morkýček strašně miluje tyhle ty klobásky. Takhle to vypadá. A zjistila jsem, že to stojí jenom 28 korun, tak jsem jedné vzala morkýkovi a jedné i Griffinovi. Dva psy, dvoje náklady. A teď už se pojďme podívat. To už nebude taková zábava, toho byla ta zábavnější část, do nákupní tašky, kde mám jídlo. Vzala jsem banány, bylo kilo za nějakých 27, takže hrst banánů. Niky na mě ráno, můžu si vzít banána, je úplně, no jasně Niky, že ty tady bydlíš, já jsem teď na návštěvě. Jakože. Tak jsem vzala zase nějaký ty jablka, jako včera, zase Albert, nic moc, výběr. A vzala jsem 1 kilo. Hroznovýho vína. A doufám, že jsem z toho neudělala cestou normální pitný víno, protože jsem to trošku rozmačkala.
Ale to bude dobrý. Když tak to zkvašíme a uděláme z toho chlast. Jako další mám tady zase Alpro jogurt. Prostě ten nákup v Albertu je nuda. Já vám říkala, že to bude nuda. Vy jste mi nevěřili. A jako poslední věc jsem si tam koupila tohletu Albert studentskou směs. Ta stála taky něco kolem, kolik tak stála, taky zase nějak kolem 30 korun, ne moc. A to by byl celý nákup. Největší radost mám samozřejmě z těch šatů, taky jsem ráda, že mám pásek a miluju tyhle ty spreje se třpitkama. Prostě. Tak teď to cíklo trošku blbě, no. Tak fajn, nebudu to kazit tím, že to mám v oku. Doufám, že se vám moje nový šato overálo něco líbí. Dneska jsem po dlouhý době na videu nalíčená a úplně mám takový jiný vibe, úplně mám takový jiný šmrnc. Znáte to? Znáte to? Že jo, já vím, že to znáte. Tak a teď dodá Griffinovi jeden tenhle ten párek tý. A vy se mnou uvidíte, jestli mu to chutná nebo nechutná. Hey Griffo, já jsem si tady dovolila malou pozornost pro vás. To jsi ještě nikdy v životě neměl, víc. Jaký to je? Dobrý? Nemusíš to mít tak doutní, to jako čekáš, že ti zapálím. Griffiny, neblbni. Tak jo, suchozemci, mějte se krásně, dělejte si, co chcete, jsou prázdniny, teda už končí, ale snad jste si je užili. Snad? Nezapomeňte na slevový kód na stránce od Karla, zní Jenny33, je s ním 33% sleva a asi bych měla častěji točit takhle u okna, prostě, hele, ty mý oči úplně takový černý, jak moje duše, úplně, oh. Tak jo, suchozemci, mějte se pěkně a zase někdy vaše Jenny. Or no.